Dobrý den, milí rodiče a milé děti. Moc vás zdravím a posílám vám další výukové video. Mám to shrnuto do češtiny, do matematiky i do písanky a jsou na této tabuli takové důležité věci, které vlastně během toho zítřejšího dne chci, abyste sledovali. První úkol jsou slabiky, kde budete pracovat se skládací abecedou. Děti už umí slabiky ma, má, slabiky le, lé. A chtěla bych, abyste nejdříve, než začnete pracovat se skládací abecedou, si s dětmi připomněli, co to je počáteční písmenko ve slově a počáteční první slabika. Takže ve slově třeba maminka slyšíme písmenko m, ano, ale slabika je maminka, slabika ma. Takže vy budete dětem říkat slova na ty naše známé slabiky a oni ty slabiky podle toho budou skládat. Tak například mašle, je tam sice počáteční písmenko m, ale my jsme říkali, že skládáme počáteční slabiky, takže mašle je první slabika ma. A děti vám poskládají do řádečku slabiku ma. Další slovo bude třeba letadlo. Řekneme si s dětmi, co je jako počáteční písmenko, co tam slyšíme, je to písmenko L, ale počáteční slabika je le, letadlo. Dají slabiku le. A budete si pokračovat dál, třeba slovo léky, nebo slovo mává. A můžete si vymýšlet sami svoje slova. Takže to nejdříve poskládáte a potom si tu řadu těch slabik můžete procvičit jako čtení. A nebo zase naopak, děti vám poskládají slabiky, ty naše známé, a mohou vám ty slabiky přečíst a sami mohou vymýšlet slova, na kterou to slovo začíná slabiku. Tak, dalším naším úkolem je pracovní list, který jsem dětem poslala. Dala jim je do aktovky paní asistentka a ten list má dva úkoly. Udělají si pouze ten první úkol, ten druhý dáme až v příští den. Tady máte vyznačit u obrázku délku slabik. To by děti mohly zvládnout sami. Rukavice. Takže zakreslují ru, slyší krátce, ka, slyší krátce, vi, slyší krátce, ce. Ano, můžou si to vytleskat, vyťukat o bradičku, ale nejlepší je, když si to říkají, slabikují a hned tu slabiku poto vyznačují. Čepice, takže slabika. Če, slyší krátce, proto tam bude tečka. Pi, slyší krátce, tečka, ce. Ano, pozor na tu délku. Šála. Že to děti slyší dlouze, ša, dlouhá slabika čárka, la. A takhle si budou pokračovat dál. Ano. Můžete si zde i procvičit počáteční písmeno, rukavice písmenko r, čepice písmenko č, ve slově šála slyšíme první písmenko š, medvídek m, panenka p, kočárek k. A máte tam další úkol. Někteří nečtete pozorně zadání. Máte tam i vykreslit obrázek, který začíná na m. Že děti si to projdou, ty obrázky. Řeknou si počáteční písmenka a obrázek, který začíná na m. To už nechám na vás a na nich. Si hezky vykreslí pečlivě. Další, na co se zaměříte, je písanka.
To už máte písanku jedničku, to je ten nový sešit, který jste dostali. Děti ho obdrželi do aktovky, takže si ho pěkně nachystají. Ale nejdůležitější je vždycky před tou písankou si říct, jak se sedí. Nesmí být žádná noha pod zadečkem. Pěkně se přisunout, hrudník se neopírá o stůl. Krásně si sednete a hezky si uděláte sklon sešitu. My na to známe krásnou říkanku, že děti? Pozor, žáci, prvňáci, co máme dnes na práci? Sešit mírně nakloníme, takže si děti sešit mírně takhle nakloní, praváci doleva a leváci doprava, jenomže my tu nemáme žádného leváka, takže všichni naklání sešit doleva. Pak se pěkně posadíme. Levá, pravá, z ruky střížka, schová se v ní pampeliška. A co hlava? Kam ji dám? Hlavu pěkně narovnám. Takže dbát na hezké sezení, rovná záda, ne abychom psali nosem a krásně držíme tušku nebo pastelku. Ale písance bych už prosila tušku. Tuška bude krásně ostrouhaná, žádné kopítko a nikdo nebude tlačit. Jak se drží tuška? Tuška se nesmí držet až takhle dole, musí se chytnout kousíček nad tím hrotem, nad tou špičkou a musí být palec, ukazováček a ten třetí prstíček, ten máme jako polštářek, ano. Nebudeme tlačit, protože když budeme tlačit, tak nás bude bolet moc ruka a za chvíličku nás to psaní nebude bavit. Máme tam naše známé cviky, které si zopakujeme. Sledujte si, kam, odkud kam vede šipka. Takže tady ty rovné čárečky máme dělat ze zhora dolů. Pozor, abychom nepřetahovali linečky, ano. Takže ze zhora rovně dolů. Ano, mi se to zase špatně píše, protože opět zase musím všecko zvládat držení mobilu při natáčení. Takže tak krásně ty čárečky nepřetahujeme ze zhora pěkně dolů a nepřetahujeme linečky. Ano, píšte pomaloučku, nikam nespěchejte, protože víte, jak se to říká, práce kvapná, málo platná. Další řádeček máte prostřídat čárečku dlouhou a čárečku, je, to se mi nepovedlo, a čárečku krátkou. Vy se budete určitě více snažit. A tady ta linečka, to se říká pomocná linečka, takže to je pomocná pro tu krátku, abyste viděli délku té krátké čárečky. Tady ten oblouček, jako kdyby na písmenko T, zase směrem nahoru, takže jedeme malinko, to prohneme a směrem nahoru. A nedělejte to moc nahusto, abyste se neupsali. Ano, dělejte si tam pěkné mezírky. Potom si prostřídáte další řádeček dlouhé prohnuté čáry. A krátké prohnuté čáry. A ta je pouze po tu pomocnou linečku. A to je ten naše špička. Ten nácvik na písmenko T. Takže to je ten cvik prohnutá čárečka. A pozor, rovně dolů, ano. Tak, takže se hezky snažte. No a další, poslední náš úkol je v matematice, kdy budeme už pracovat se znaménkem plus. My máme znaménka větší, menší a rovná se. Ta jsme psali včera a dnes si budeme procvičovat znaménko plus. Co to vlastně to znaménko plus je? Znaménko plus se používá v matematice, když něco přidáváme nebo ti někdo něco přinese. Máš třeba dvě
korálky a dostaneš třeba 3 korálky od kamarádky. Takže 2 korálky plus 3 korálky. Kolik máš dohromady korálek? 2 plus 3 rovná se 5. Takže ty jsi dostala od kamarádky 3 korálky, takže to bude znaménko plus. Nebo na parkovišti stojí auta, přijedou další auta, tak to v matematice vyjadřujeme znaménkem plus. Nebo maminka měla upečené buchty a babička donesla ještě další buchty, takže to je zase znaménko plus. Nebo maminka přišila na košilku knoflíčky a přišila k tomu ještě 2 knoflíčky. Takže zase ty knoflíčky přibyly, takže to je znaménko plus. Nebo na stole má paní učitelka hromádku sešitů a děti k tomu ještě přidali úkolníčky. Takže to je zase v matematice znaménko plus. A podíváme se na naše obrázkové počítání. Takže máme tu, my už umíme číst 2 jablíčka a 1 jablíčko. My v matematice neříkáme a, ale používáme znaménko plus. Místo toho a to používáme v češtině, když čteme obrázkové čtení, nebo když čteme nějaká slova, nebo potom později nějaké věty. Ale v matematice místo toho a se používá znaménko plus. Takže a znamená, že něco přibylo. Měli jsme v košíku 2 jablíčka a babička nám donesla ještě 1 jablíčko. Takže nám z toho vznikne příklad 2 plus 1. 2 jablíčka plus 1 jablíčko. A my víme, že jsou to dohromady jablíčka 3. Nebo tu máme deštníčky, protože nám pořád prší. Znáte tu písničku? Prší, prší, jen se leje, kam koníčky pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. A máme tu počítání z deštníčky. 2 deštníčky a 2 deštníčky, tu bychom mohli přečíst třeba v živé abecedě. Ale my v matematice, protože už z nás začínají být počtáři dobří, víme, že se nebude říkat 2 a 2, ale že se říká 2 plus 2. Schválně, kdo z vás ví, kolik je 2 plus 2? A už to slyším, jak na mě pokřikujete, no přece 4. No vidíte, jací jste šikovní počtáři. Takže to by bylo pro dnešek takové shrnutí, na co si máte dávat pozor. Mějte se hezky, pečlivě pracujte, posílejte mi zase vaše vypracované úkoly a já se na vás budu zase zítra těšit. Mějte se hezky a naschledanou.